Čau lidi, zdraví vás zase u svého pravidelného nepravidelného podcastu. A tentokrát bych se chtěl soustředit na věc, která mě tak napadla během svého šmejdění na Steamu, kdy jedná se v poslední době o takovou lehce okurkovou sezónu. Teď už v nejbližších dnech není, nebo v nejbližší době, abych byl přesnější, není zas tak na co čekat. Já jsem dohrál všechny hry, které mě zajímaly, kromě Red Dead Redemption 2, tu si teprve plánuju, protože na to jsou potřeba snad i prázdniny, aby si to člověk pořádně vychutnal, ale během toho svého průchodu jsem si tam nakoupil na Steamu spoustu starších herních pecek, některý jsou hodně starý, některý zas tak starý nejsou, mimochodem koupil jsem si i různý ty painkillery, který jsem dlouho nehrál, a možná, že to na svém kanále přetočím, aby to byla úplně nová série postupně, Protože si myslím, že ta, co jsem točil prvé, hodně zastarala. Tenkrát počítač ani neměl tolik výkonu, aby to jelo na těch klasických 60 FPS na YouTube. A možná, že i při tom nahrávání mě to hodně kleslo, ten framerate. Takže uvidím ještě jak se s tím vypořádám, ale to není to, o čem bych chtěl v tomhle malém podcastu herním mluvit. Během toho svého procházení na Steamu jsem si uvědomil, jak jak markantní rozdíl v hratelnosti jednotlivých těch her nastal. Tím myslím jednotlivých her a jejich jaký musí období, kdy byly vydaný. Srovnával jsem si to, dělal jsem si poznámky, dělal jsem si různý, já nevím, jak bych to řekl přesně, různý, já to řeknu trochu nadneseně, vědecký měření a řeknu možná takovou banalitu, že rozdíl mezi starou a novou hrou je opravdu v dnešní době markantní. Myslím to tak, že hry se se svou hratelností posunuly úplně někam jinam a zatímco v minulosti ta hra dávala hráčům, i když se jednalo o ryze lineární hry v tom smyslu, že to byly koridorový většinou, mluvím teda o střílečkách, kdy se jednalo o koridorové hry, tak dávali ale hráči mnohem větší možnost nějaké svobody a hlavně mnohem větší náročnost v té interakci s prostředím a s umělou inteligencí, než je tomu dneska. Ty starší hry, ač to pro někoho bude znít zvláštně a já jsem si vědom toho, že možná na můj kanál někdy zavítá někdo, kdo hraje teprve pár let a soustředí se teda na tyhle ty moderní hry, tak pravda je taková, že starší hry jsou o moc těžší než ty dnešní, nově vydané. Abych úplně nebyl tak spravedlivý, tak když já jsem začal hrát, tak mě taky nezajímaly hry, které by byly 10 let starý, to znamená nějaké hry, které vyšly v 80. letech, kdy na počítači vlastně žádné pořádné hry nebyly. Takže já to chápu, že když dneska někdo dostane počítač nebo notebook, tak si chce zahrát to, co právě letí, o čem si čte. A málo koho napadne, že by si mohl zahrát něco, co stál u zrodu těch moderních děl. Přejdu na jednotlivé srovnání toho, co si myslím, že je v těch hrách zajímavý. Já jsem všechno už tak nějak nakousával ve svých let's playch, ale Uvědomil jsem si, což jsem už hodněkrát zmínil, že já tam dost často svou myšlenku nedokončím, protože v, té, v tom herním zápalu se mně často stává, že nějak zapomenu to, co jsem chtěl říct, a věnu se víc tomu, co se děje, děje na monitoru. Začnu tedy tou náročností. Když srovnám například, já nevím, Vezmu to úplně jednoduše a vezmu takovou střední dobu. Když srovnám první díl Max Payna s nějakou moderní hrou, já vím, že to úplně jako to srovnání nesnese, ale je to z třetího pohledu, je to střílečka, oboje má příběh a dobrou interaktivitu. Takže srovnejme si například Max Payne první díl a remasterovanou verzi Mafie 1. Myslím si, že Max Payne 1 není až tak stará hra, aby to nehráli i mladší hráči. A pokud si to nějakým způsobem srovnáme, nelítostně nám výjde to, že Max Payne je mnohem těžší a vlastně zábavnější hra než ta Mafia. Pokud bych měl pochopitelně brát v potaz to grafické zpracování, tak tam ta mafia vítězí. Mně by se strašně líbilo, kdyby třeba Max Payne 1 byl úplně 100% předělávka, ale jenom co se týče engineu. Hratelnost, životy, nepřátelé, všechno by to zůstalo stejný, kdyby to vypadalo graficky jako Mafia 1, tak je to úplně úžasná. Hra, která snad ani nemá chybu, jo? Ale co chci říct, na rozdíl od těch novějších her, ty starší vůbec nevodí za ruku, za ručičku i když se tam člověk v těch starších hrách nemohl splést a tím koridorem nakonec vždycky k exitu postoupil, tak nikdy se tam nestalo ale to, že by to vyloženě toho hráče chytlo za tu ruku, za tu pracku a dovedlo ho to k tomu exitu, což se u těch novějších her bohužel stává čím dál častěji. Málo kdy se podaří, že by vyšla hra, která by neměla ve svém interfejsu zabudovaný to, že je furt někde nějaká šípka, že svítí někde nějaký čtvereček, tam mám dojít, tam mám dojít, tady musím nutně vzít tohle, tamto a dojít na konec. Tohle to opravdu dřív nebylo a je to škoda, že hry opouští tady tenhle ten standard, který kdysi byl zavedený. Já, abych upřímně řekl, tak nevím, která hra s tím začala. Možná, ale jenom možná, to je jenom můj tip, s tím začalo Call of Duty, s tím systémem hvězdiček na kompasu, že to ryze hráče vedlo tam, kam by měl jít, ale to opravdu jenom typuju, protože možná, že to bylo už u desítek her předtím. První věcí je tedy ta pseudo linearita, která byla kritizovaná u těch starších her, že se jedná o lineární střílečky a tak, ale o co se jedná dneska? Pokud neberou v potaz třeba Far Cry sérii a tak dále, tak je víceméně všechno lineární. A i u toho Farkra je právě tam je markantní to, ty šipky, jako teď jdeme tam, tady musíš vzít nutně tady tohleto. Vytratilo se tak nějak takový bloudění. Neumím si představit, že by třeba u Kra to bylo udělané tak, že by natvrdo tam něco takhle ukazovalo a odkazovalo na místa na mapě, kam by se mělo jít. Tam musel hráč pěkně přepnout do PDAčka, naplánovat si tu cestu, podívat se na mapě, co kde je a potom teprve jít. Nikde nesvítilo nic, jakože zbývá nám 100 metrů, 20 metrů, tady vemte tady tohleto. Je to škoda, protože já mám někdy pocit, že z nás ty počítačové hry, z nás hráčů se snaží dělat blbce, bez toho aniž bychom se mohli orientovat. Přejdu teď někam jinam do jiné oblasti a to je třeba série Might and Magic, která už ani neexistuje. Od dneska už i zaniklýho studia 3DO. Můj nejoblíbenější díl, to znamená Might and Magic 7, tak tam taky naprosto nic rozlehlý mapy, úžasně rozlehlý mapy na svou dobu a nikde nebylo nic, že by to vyloženě otravovalo hráče. Musel si to každý najít sám taky proto tenkrát byly v módě různý ty návody na internetu, na těch prvních nějakých ještě neumělých stránkách nebo na stránkách časopisů Level občas to bylo, byly návody k jednotlivým mapám, aby člověk se v tom vůbec vyznal, protože to bylo tak rozlehlý a tak náročný, že bylo opravdu těžký se na té mapě orientovat, ale každý hráč to nakonec zvládl, a ten herní zážitek byl úplně o něčem jiným. To je teda první věc, která mě, když si srovnávám tady ve svém seznamu her na Steamu, která mě napadla, že spíš ten trend jde mainstreamově nahoru, co se týče líbivosti, tím myslím grafiku, a pořád míň a míň to jde tou cestou, aby hráč si to svoje vydobil nějak sám, aby si to dobrodružství opravdu užil na plný pecky. Ale je to opět jenom můj názor a můžete s ním nesouhlasit, neříkám, že v něm mám pravdu. Taky jsem srovnával, ne úplně všechny hry, pochopitelně, protože na to nemám ani čas, ani, ani sílu. Ten trh je opravdu rozlehlej, ale tak nějak mě to teď tak napadlo v souvislosti hlavně s tím, když jsem hrál tu hru Hrod, která jakkoliv je úplně stoprocentně lineární koridorovka, tak mně přijde stejně v mnoha ohledech zábavnější než některý nejnovější herní modly dnešní doby. Ale možná je to tím, že jsem na to retrohraní tak trochu vysazený. Když pominu lineáritu a přesunu se k něčemu dalšímu, tak je důležitý změnit i to, jak ty hry byly náročné. Když si vezmeme, jak začínaly úplně ty první hry, které byly opravdu nějakou mainstreamovkou, čímž myslím třeba Super Mario, tak tam stačilo umřít. Já teď už si nejsem jistý, kolikrát a hra skončila. Mohli jste začít hrát znovu. Dneska jsou všude quick savey, dneska jsou všude automatický savey a checkpointy. Ty bych hanil jenom částečně, ukládání není zase takový problém. Jo. Zas nemůžeme z počítačových her dělat to, že dojdeme do nějakého určitého levlu a potom konec a začněme zase znovu. To, to, ne. Ale co je opravdu zarážející je to, jak moc se do většiny her rozšířilo třeba to automatické doplňování životu v jisté době a jak se postupně od něho zase odchází, postupně se zase opouští ta myšlenka to automatického doplňování zdraví, protože se tak nějak přišlo na to, že to není úplně ta nejlepší cesta, kdy, když to srovnám třeba s Eternálem, tak tam taky. Většina hráčů se za začátku bála u vydání, že tam bude problém s tím doplňováním životů, že se to tam bude doplňovat automaticky. Eternál to tak jako na to šel vychytralé, že při základním umu samozřejmě každý zabitý nepřítel dropuje nějaké množství zdraví, takže nedoplňuje zdraví automaticky, ale víceméně se zase lékárny válí na každém rohu, takhle v těch nepřátelích. To je taková možná lehce zlatá střední cesta. Dřív to pochopitelně bylo tak, že hráč musel opravdu sakra dávat pozor, aby o ty životy nepřišel. Sami jsme se o tom mohli přesvědčit teď v jednom z minulých dílů Blada, kde jsem vlastně polovinu levlu procházel s deseti životama a byl to strašný problém. A nebylo kde je vzít? Ale to je to, co dělá počítačové hry počítačovýma hrama. Takový napětí i o to, aby ten hráč měl u tu svou postavu strach, aby k tomu konci toho levlu došel. Naštěstí říkám, dneska už se pomalinku, Pomalu od toho ustupuje a když už to někde je, tak to není dohnaný do takových absurdit, jako právě u toho Call of Duty, kde se životy doplnili do 100% automaticky, ale třeba u Volfa, u, u nových dílů Volfa, je to tak, že automaticky se doplní maximálně, myslím, do 20% zdraví a potom zdar musíte si najít lékárnu. Momentálně umíráte, tak jedete v nějakém nouzovém režimu, ale rychle si najdete lékárnu. Takže to je, si myslím, ta, ta lepší cesta. Takže starší hry sice byly lineární, nebyly tak graficky pěkné, ale byly mnohem náročnější a nevodili tak hráče za ruku jako dnešní, že by tam pořád někde byly nějaké šipky a tak. To jsou takové moje myšlenky, které mě napadaly. U toho, když jsem tady srovnával a rozehrával a hrál a zkoušel nahrávat různý druhý her, který tady mám. Mimochodem, úplně všechno to potrhuje to, že já se nepokládám za žádného špatného hráče, ale u Shadow Warriora i u Blada se docela často stávají smrti, což se mě paradoxně třeba u Doomu na úplně nejtěžší obtížnost, na kterou to hraju, já umírám míň, než když hraju Blada. Jo? I ty nové hry, které se snaží tak nějak najít to vyvážení, nejsou zdaleka takovou challenge jako starší hry. Samozřejmě, pokud nepočítám zase například DLCčko u Duma, který je naprosto přestřelený zase, jo, tam už nejde ani tak o zábavu nebo o, o, to dokázat si, jak je dobrý hráč, ale o takovou e, svým způsobem gamerskou torturu, abych tak řekl. No. Takže tolik, k tomu mýmu srovnání old gaming and new gaming, to znamená nový a starý počítačový hry. Doufám, že se rozběhne zase nějaká krátká diskuse a já vám děkuji za poslech tady u mýho krátkého podvečerního kecání o počítačových hrách. Takže díky za pozornost a čau lidi.